Mnoho z vás mi psalo, abych udělal znovu Let's Play na hru DC Universe Online, když už mám ten nový kanál, ale pod podmínkou, že mým mentorem bude Batman, což jsem musel souhlasit. Takže zdravím lidi, vítejte u prvního Let's Play na hru DC Universe Online na tomhle kanále. Takže nebudeme to protahovat, vytvoříme si postavičku. Ano, klasický intro, super. Tak, a jsme tady, jasně, Luthor, furt mele, tak, jasně, že female ne. Tak já mám chlapa, aha, velikost, no, ten je velký, to je střední, a large, což je strike. Tak, ten je vysoký, to je akorát. Dáme medium, vlastní, hero, seriózně, ne? Pět, ne. Dáme powerful, tak. A dáme mentora Batmana, jo, ať je to lepší. Protože když máte za mentora toho Batmana, tak budete víc v Godhamu, takže. A klasika, haha, kde pak to zase máme? Source, moje oblíbený. A dáme letání. A jako obvykle svému Luke, protože podle mě je Luke nejúčinnější zbraň v této hře. A hned po ní je ta dlouhá tyč, tak. Takže ano, ano, všechno dobrý, tak teď jdeme na oblek. Takže custom, body, skin, no. No to je v klidu. Vlasy, no. Chtěl by to kratší vlasy. Cezar, no jasně, že jo, dáme Cezara. A teď to najít, OK. Jako na jednu stranu je dobrý, že tam mají ten velký výběr, ale zase na druhou stranu, kdo se v tom má vyznat, že jo? Takže to bude chvilku trvat, než najdeme ten správný účes. Report, jasně. Jo, budu Jimmy Olsen, ne? Thor. A heroik, jasně. Ne. Kdybychom se pomalu blížili už k tomu času, jasně, Duke. No, bez vousu, tak? Tak se mi to líbí. Ještě musím změnit tu tvář, pre. No vlastně. Tak, mladší, výborně, tak vlasy máme, super. A jdeme na oblečení, takže tvář, klasicky si dáme tu masku malinkou, jako má třeba Robin nebo Nightwing, ano, přesně, tohle to myslím. Emblem, F, je pak máme F-ko, tak F-ko, výborně, chest. Jak si to klasický triko, ale tentokrát dám jinou barvu než modrou. Jo, tílko, jasně, že jo. Aby byly vidět bicepsy a tricepsy, ne? Jak si to normální triko prostě? Ne. Jak pak to tady je? Že bych se blížil pomalu? Ne. Jediná věc, no co se mi tady nejvíc líbí, tak je právě, že to triko, protože ono je to divný je tady ty věci. Vestička, tak. No výborně, tak se mi to líbí. Aha, záda, no. Asi si tam, no jasně, já si tam školní baťoch a klasický kápy, no to by vypadalo trošku blbě, tak kápě. Ne, ano, výborně, to jsem chtěl. Záda, ruce, dám si klasický rukavice, pásek, ráme, taky, že by. To paramilitary, jasně, ten si dáme. Tak, no, tady to bude zajímavé.
ne. Stříc. Vlastně, budu hoper. Se tam podívám dolů. Vemu to ze zdola. Jo, to, co jsem měl, byly asi džíny, že jo? Džíny. Jo. Tak, nohy. Klasický casual. Ano, tak. A jdeme na barvu. Super, gear. Paleta. Aha, teď jak na to zase. To už zajímavé. Bych potřeboval... Já dám zatím tu klasickou modrou. Ale nejdřív bych ji musel správně nastavit, což jako tady... Jo, takhle, výborně. Super. Děláme trošku tmavší, tak. A teď jdeme na další paletu. Sem si dáme, aby to bylo hnědý. Jak si právě, že hnědou. Ale jak je vidět, tak tady to asi nepůjde, co? Že by? Jo. Já. Tmavší hnědou? Jo. Tak, a tady si dáme no. Já nevím, ty bláze, že? Že bych si dal tu žlutou? Asi jo. Tak dám si tu žlutou. A uvidíme. Kdyby se nám to pak nelíbilo, tak to můžeme pak změnit. V samotné hře. Ještě něco můžu? Skin. Gear. Paleta. Custom. Lava, no. Jak chci si změnit hlavu? Počkat. Chest. Jo. Jo. Ne. Jsem chtěl ten... No, to jsem chtěl. Takhle jsem to chtěl. Tak, Tohle, ne. Tam dáme, ne. Ne, asi tam necháme tu modrou, nebo... Ne, necháme tam taky tu hnědou a... Po stranách necháme tu žlutou. No, jo. Jasně. Tak, OK. Zádo, dobrý. Emblem, no. Já bych potřeboval. Ten je modrý, jasně, tak. Jo, dáme si ho pěkně žlutej, ať je vidět. Tak, tvář. Tvář je v pohodě. Hlava. A pak se na to podívám jenom. Jo, boty jsou dobrý, ty jsou v cajku. Že bych si změnil barvu rukavic asi jo. Jo, tak je to lepší a po stranách dám to modrou, tak. Paleta, jo, tady celková paleta, vlasy, no hurá, to jsem chtěl. Šup, ne, tak dáme trošku tmavší, je trošku, výborně, super. Tak, to bude asi všechno. To vytváření. Jo, to. Vítání, ano, to jsem chtěl, no. Bow, OK, tak. Teď zmáčknu option. Napište jméno, jasně, že napíšu, sakra. Klasika, ne? No. In. 94. Tak, dáme dan. A bude to. A kdyby tam byla nějaká scénka, tak ji vystřihnu. Tak, finish. To si děláte srandu. Kdo si sakra zabral moje jméno? Tož blbé. OK. A kdybych tam dal samotný, no, to flotin. Taky ne, hm? Tak co třeba... Třeba, no.
A nebo bych tam dal takhle, plotin. Jako můj Instagram, že jo? Tak, a je to, že jo? Tak. Před chvilkou jsem přeskočil další scénku. Protože nebudeme riskovat, aby jsme kvůli tomu měli potíže s těmi autorskými právy, že jo? A když si vzpomínám, tak ona tam hrála taky hudba v této hře a neměl jsem kvůli ní žádný problémy, což je super. Tak. The hack worked. I'm in and you're awake and free. Okay, I'm Oracle and we are going to get you off this ship. Tady máme no klasický tutoriál. Budeme se muset dostat z této lodi, která patří Brainiacovi. Který si usmyslel, že napadne zemi a zničí, no spíš, že získá schopnosti všech superhrdinů, no co jsou na této planetě, že jo. Tak, nevíme. Pojď blíž, neboj se. Achievement, super. Tak. Máme rukavice, sodovku jsme dostali. Já vím, kudy mám jít, nemusíš mi to říkat zase. A dostajeme level, že jo? Nový level, šup. Krásně. Stylově jsme dostali. Tak, co pak tady máme? Destiny. Ne. Our Destiny, tak. Dáme tohleto a můžeme dál pokračovat. A při cestě, jak můžete sami vidět, tak tu máme takový no divný bedny a v nich jsou různé věci, které se nám budou hodit. Tak. Rukavice a jo, zajímavé triko, to jako hned dáme pryč, protože to se nám moc nelíbí, tak styl, kde pak to tady máme, chest, výborně, aha, normální triko a ty rukavice taky, tak pak máme bike, super, a uložit, ještě jsem tam viděl, že v těch misích. Ano, vím, to vím. Hlavní úkol, útěk. Jo, celá loď je propojená s tím Brainiacem. Vidí, já jsem tady. Tak, pojďme si zatancovat, ukáž. Jsem čaroděj. Tak. Bude to čím dál těžší a těžší, ale to nám nevadí. Stylově, krásně, super. Prostě sundáte jedno po druhým a pak pokračujete dál a tam budou další. Nazdar, Roší. Chtěl jsi mi něco říct? Asi ne, že jo? Tak.
Ale aspoň, že jsme dostali i tu surovku, ta se nám bude hodit v budoucnu. Povám se, ono se mi to samo přerušilo. Jo, no, uplynula ta určitá doba, kdy může PlayStation nahrávat, takže asi tak. Ale když si to tak vemete, tak 15 minut je dost. Tak, další bednička, super, co pak nám dáš? Sodovka, boty, super. Tak si je hned vemem, ať jsme o něco víc silnější, výborně, ale to jsou takový divný boty, takže si je zase změníme. Tak, kde pak máme? Lex nebo Feats? Jo, Feats. Casual, tak. Safe. A letíme dolů! A boom, stylově, výborně. Tak, tudy, že jo. Escape, Throat Transport Tube. A teď musíme tohleto nahackovat. Tak. Boom. No. Výborně. Ale tím výbuchem jsme přilákali další, takže je budeme muset sundat. Jsou to nějaké výbušné sudy? Pojďte se, moší, něco pro vás mám, takovou malou pozornost. Pojďte, tady jsem. Ježišimare, ty jsou fakt slepý. Chytej. Aha, jsem mu dal jednu ránu, jo. To je... OK, super, cool. Někdo? Ne? Get ready. The ship is sending more security your way. Neboj se mě. Ty se mě bojíš. Šup. Tak. Tohle musíme zničit. Podle Oracle. A dalším úkolem je... aha. Zničit ten štít tamhle, ten, jasně. Abychom pak mohli sundat tyhle ty cápky. Kteří se pak objeví v tom teleportu. Se, jo, takhle. Sakra. Žiju se. Tak šup. Rychle. Super. A rychle. A je to. Teď bych se měl, jo, spustit teleport. A to by měl přijít těžší. A tohle sundáte tak, že podržíte trojúhelník. A toho prvního jste museli sundat tak, že jste podrželi ten čtverec. Ale i tohle můžete sundat, když podržíte čtverec, OK. Tak tohle můžete taky sundat, když podržíte trojúhelník. OK. Jak je na mě? Ah, výborně. Tebe sundám tím, že jo. A je to, máme další level, super. Tak se podíváme, co si můžeme zlepšit. Flight? No, spíš weapon. Máme silnější atak. Tap a hold, OK, takže klik a podržet. Jo, jo, dobrý, stylový, super. Chytej. Tak, není na to mít uzdravovací sud, protože když máte třeba nějakou bitku a je na vás jakoby, je to přesila, tak
stačí rozbít ten sud a on vás vyléčí, plus vám dá... plus vám i nabije i manu, kterou jste ztratili při tom... při používání těch kouzel a takhle. Tak. Další. Uzdravací sud. To je nějaký cápek? Ne, není. Takže... Jdeme na to, kde pak si, jo? Ne, chytej. To bylo rychlý, to bylo sakra rychlý. Tak ten šel dolů taky hodně rychle. To ten taky. Nadar. Ale nejtěžší je právě, že ten pavouk. Jasně. To jsem. Jdi spát. Dobro. Už. To šlo takhle rychle dolů. To jako je trošku... lehký, ne? Tak, opasek. No, taky nic modergot. Proč tu nemají věci podle mého vkusu? No, tak, paramilitary opasek. Tak, a vypadá to, že teď musíme do kontrolní místnosti, kde se uskuteční. Ano, závěrečná bitka. Aha, a tady ten týpek asi stráží tu loď. Ale stejně ho taky sundáme, že jo? Ale nejdřív musíme rozbít tyhle ty zařízení. Chvilku mě omluvte, protože mi to teď hlásilo, že můj ovladač už nemá baterii. Tak, rychle to zapojím sem a bude to. A mezi tím mě ty týpci sundají, že jo? Tak, zapojit rychle, USBčko, super. A jsem to se tady. Tak. Problém nějaký? Vyřešíme, pořešíme. Tak, dole, tak, ještě. Super. Já půjdu trošku dál, protože teď si půjdeme pokecat s tím robůtkem. Výborně, imunita, tak to musí být. Jo, jsem se tomu vyhl, to je super. Sakra. Chce si něco? Kouzar, co je? Auš, hej. Další. Jo, on se léčí, no tak to jako pozor, jo, pozor. Jdi spát, tak. A dostali jsme kápy, super. Zelená, takže by měla být silnější. Měla by nám dát prostě víc síly a zkušenosti. A na scéně je, ano, samotný Kal-El, Superman. Hezky řečeno. Tak, kde pak jsou týpci? Nevidím. Tak, šup, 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 jeden. Kde pak jste všichni? Pojďte ke mně. Ať vás sundám, ať vás můžu sundat všechny najednou, naraz. Já tady můžu furt skákat a hned je sundávat, což je docela zábavný.
Jo, a podle nového pravidla musím mít v tomhletom videu své logo, aby mi to YouTube mohl schválit, tohleto video, takže ho budu muset dát někam, kde to logo nebude moc jakoby rušit. Jasně, pojďte sem všichni, všechny zničíme, všichni podešíme. Půjdete do sběru surovin. Ještě někdo? Šup. Ještě někdo? Ne. To šlo sakra rychle. Pokud jsi se Supermanem, jasně, jdu to udělat, jaj. Jdu od něj trošku dál, ať. Tak. Nice work. Brainiac wasn't counting on you breaking free and disabling his ship. Now use the teleporter and get yourself back to the city. We've got work to do. Jasně. Brainiac nepočítal s tím, že se dostaneme ven. A teď mám jít prej ven, protože nás čeká práce. Nechceme cutscenes, tak. Je tohle teleport? Ano. Tak a přesouváme se do GCPD, do Godamu, tak. A tady to asi pro dnešek už uzavřeme, protože to byl To bylo prostě úvodní video, čili tutoriál. Ahoj Fire, jak se vede? Docela horko, že jo? A nebo asi uděláme ještě tu prohlídku. Tak, jedna prohlídka. Safe house, mail room, OK. A speak to Sergeant Doc, OK. Nazdar, to potřebuješ. Word, výborně. Nazdar, Bete! Let's see if you can handle hero work on the ground. The Scarecrow has escaped from Arkham Asylum and is filling the East End with fear gas. Ready to face your nightmares? Takže v příštím videu budeme mít za úkol najít Scarecrowa, který utekl z Arkham Asylum a musíme a budeme muset to zastavit, protože má ten svůj no, toxin strachu. OK. Ještě něco, co bychom si mohli prohlídnout? Asi ne, že jo. Tak, tady to už známe. Ještě něco, ne. Můžeme lítat. Batwoman, nazdárek. Dobrý den, že jo. Gordon, Robin. To bylo asi Damien, nebo Tim, nebo... Takhle. Tady máme teleport, třeba už tam můžeme jít, jo? Můžeme, super. Můžeme? Nevím. Jo, ale nemůžeme do Watchtoweru. Protože tam můžeme až od 9. úrovně, tak. Tak tady to už pro dnešek. No, ukončím a příště se podíváme na ten hlavní úkol. Tak, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky ohledně DC Comics, sdílejte, shareujte, pokud jste mi ještě nedali odběr, subscribe, tak vám prosím dejte, protože to mi motivuje k tomu, aby bylo další video lepší, už bylo by častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji Facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. Tak to už bude úplně všechno a u dalšího Let's Playe, čau.